Ještě dlouho poté, co se Nikita Chruščov rozhodl podminovat a odpálit stalinský kult, nebylo úplně bezpečné snažit se o to stejné i v umění. Já jsem ti to zapomněla říct. Mnoho filmových tvůrců by o tom mohlo vyprávět. A speciálně Antonín Máša, jeden ze dvou režisérů tohoto odvážného díla. Prosím tě. Bloudění se pokouší zobrazit šedivé poststalinistické období, ve kterém se lidé snaží vyrovnat s tím, jak se chovali v dobách minulých. Odvaha tvůrců se jim však vymstila. Oteplení v 60. letech trvalo jen krátce a během normalizace to režim sečet Mášovi i z úroky, i za jeho jiné odvážné filmy. Měl jste být opatrný, já jsem vám to říkala. Bloudění celé jedné generace vám přinášíme v dubnu v kině CS. Co chcete dělat? Tohle vás bude mrzet!